Lidi, tohle je ten part 2. Jsem tady s Matiem. Tak. Kamo, tady jsou ty roboši, kámo. Tady jsou ty hovna, kámo. Já jsem se pokazal toho hovna. Koukám, hovien je tam. Kámo, to jsou kompy. Aký potřebuješ, kámo? Tenhle si... Určitě, že tu kámo vem. Kámo, to zeber ty klíče. No. Ale špioně. Já se tu povracím. Civok. A kámo, tu už tady funguje ta elektřina. To jsou ptáky. A kámo, tady už funguje ta elektřina. To je od teraz. Tak kámo, to je bem. Bem si ten. A kámo, zkusíme otevřít dveře nějaký. Kámo, na tohle je ten klíč. Kámo, tento na to není, kámo. Co tam je? Vyhledáváme skříně. Pojď tady. Co je tohle? Co je tohle? Ty, kámo. Tady jsem, kámo, lidi rozsvítil, koukejte se, aby jsme to pěkně vše. Kámo, hell. Kámo, to tady pořádně přehledám. Kámo, já jedu brát věci, kámo. Tady jsou ty, kámo, doktorský, kámo, věci. Tohle mala ta sestřička, kámo, co hodila ty děti, kámo, do ty sauny. Kámo, normálně ty děti byly neposlušný, tak ona ji šmarila do ty sauny. To si kámo, to je koukejte se, co mám. On má, že Slovensko dá. Kámo, to je pagač. To si ty robotníci, kámo. Koupí pagač. To je ten, kámo, Filipu, co, kámo, nosí, kámo. Tady je ta vodka, kámo. Kámo, až tady potřebuji. Vidíš? To kámo. Máte tady někdo je, kámo. Já vím, že tam je televize. Gledí, tady někdo došel, kámo. Kámo, tady někdo došel. Kámo, tak tohle. Kde to má? Kámo. Tady jsou klíče. Kámo, vem ty klíče. To se možná kámo.
lidi, nejsme tady, kámo, sami. Kámo, někdo tady přišel. Tady mimo auto, kámo. Jak to tam je, no? To je nějaké dítě. Co tam? Lidi, tohle je brutál. To jsou ty halo. Naschledanou. A teď teda všetci. Naschledanou. Čo bolo? Že by toto bolo zároveň.